Dar, tady Staroida, vítám u nedělního videa. Možná je vidět, jak jsem docela dost nevyspalý, spal jsem tak 3 hodiny dneska. Chtěl jsem jít spát dřív, ale než jsem vlastně vypínal počítač, refreshnul jsem na Redditu stránku hlavní a teď tam vyskočil živej feed o tom, co se stalo v Londýně včera. Jo, psal jsem o tom i na Facebooku. Takže jsem to pak ještě chvilku sledoval a vlastně jsem nad tím nějak trochu přemýšlel. Takže video je o této události a přemýšlel jsem, jestli o tom točit, jo? To je i vidět na tom Facebooku. Říkal jsem si, že až tak cynicky, jakože když bych natočil hned nějaký video, tak bych jakoby byl zřejmě první, jo? Protože to bylo úplně super čerstvý, ale hned jsem tuto myšlenku zahodil, protože jsem si říkal, že to je prostě až takový hyenismus, že jo. Takže jsem nad tím přemýšlel a stejně jsem se k tomu videu dostal, ale jako si to vzít z trochu jiný stránky. Mám takových pár jakoby témat, kterých se mi kolem toho zrodilo, takže jakoby to nějak zhruba projdu a uvidíme, k čemu dospěju a co vy na to třeba řeknete. Tohle video hlavně točím kvůli tomu, že jsem točil na ten Manchester. A to bylo docela úspěšný video, včetně docela bouřlivý diskuze pod tím videem, takže tohle je trochu reakce na to a budu se k tomu trošku vracet. Začnu tím, co jsem psal včera, ještě nebo včera dneska v 1:30 ráno na Facebook. Nějaké své myšlenky, které mě kolem toho napadly. Díky Lucku za like. Psal jsem tam o tom, jakoby, jak se nás to týká, jo, tomhle je i tohle video hlavně. Jak jsem prostě sedím, já jako člověk sedím u toho počítače někde v noci, vedle spí moje rodina, já už prostě předtím jsem koukal na nějaký anime, prostě úplně můj život jde nějakou stranou a najednou se vyjeví tyhle ty zprávy a člověk nad tím začne přemýšlet a říkal jsem si, jakoby, co to pro mě znamená, jako pro mě jakoby toho člověka, který tady sedí, jo, kdybych si to třeba nepřečet, jo, tam, to je přesně ten moment, jakoby, kdy se to člověk dozví a nedozví. Kdybych si ty zprávy nepřečet a šel si lehnout, tak prostě jsem úplně jakoby čistý a dozvím se to pak ráno, jo, třeba, protože já tohle ty věci sleduju. Ale přesně to je ten moment, kdy to člověk něco ví a neví a jak ho to změní, nebo změní ho to nějak, mělo by ho to nějak měnit. To je právě přesně to, čeho jsem se dotknul i tehdy v tom videu v Manchesteru a je to o tom, že tyhle věci jakoby jsou jenom nějaká taková, ne iluze, ale jenom nějaká taková mediální jakoby omáčka, který se můžeme věnovat nebo nemusíme, ale jakoby nemá to přece asi žádný vliv v tu chvíli, jo? Protože kdybych se v tu chvíli nedozvěděl, jak jsem říkal, tak mě to vůbec nějak neovlivní. Ale jak jsem tam seděl u toho počítače a četl jsem si to, tak jsem si právě uvědomil i to, že i když to teďka vím, tak mě to stejně pořád vůbec neovlivňuje, jo, já tady někde prostě v České republice, strašně daleko od toho Londýna, se svýma problémama, tak vlastně se mě tohle jakoby vůbec netýká. A vůbec bych to jako nemusel nějak řešit, můžu cítit nějaký moc kolem toho, ale vlastně vůbec nejsou potřeba, protože se to stejně jenom je to v mý hlavě, co se mi tam rotuje. Takže cokoliv já nad tím uvažuji, nad tím přemýšlím, pokud to teda nezačnu spát takhle do videa, tak je to jenom moje věc a já si s tím můžu dělat, co chci, takže si můžu i rozhodnout to vůbec jakoby neřešit, anebo se to ani nedozvědět, že jo, úplně to se ani nerozhodnu, ale prostě se to nedozvědět. Takže vlastně takovýhle věci, co se dějou, tak se mě prostě netýkají a neovlivňují mě jako jednotlivce, jako toho člověka. A tím se chci dostat k tomu, že když teďka někdo si může prostě nějaký prostě ten, ne konzervativec, ale prostě ty konspirátoři a ty antisluníčkáře a tak, který snad uvidějí tohle video, minule se taky k ním dostalo, tak vlastně taky se jich to netýká, těch lidí, co třeba nesnášejí, já nevím, uprchlíky muslimy a Merkelovou a nevím co všechno, jo, taky vlastně tato událost se stane, a jako to já, že si v sobě naprogramuju to, hele, teďka mě to potvrdilo nějaký můj světonázor o tom, že muslimové jsou zmrdi, tak prostě to je jenom nějaká moje taková iluzorní mašina, co mě se točí v mý hlavě. Přitom vůbec nemá žádný jako vliv, je to zase jenom to, jak já si svýma myšlenkama ovlivňuju sám sebe. Jo, snad to dává nějaký smysl, co říkám, jo, ale prostě ty věci prostě vůbec nemají jakoby vlastně smysl. Jo, nebo nemusí se mě vůbec dotýkat, nemusím se tomu vůbec věnovat. A
zase jsem o tom mluvil u toho Manchesteru, to je i s tou smrtí, jakoby, jo. Že když prostě umřeli teda nějaký lidi, tak mě se to taky netýká, jo. Až v momentě, kdy bych třeba umřel někdo teda můj blízký, tak se mě to teda týká. Ale zase v tom minulém videu jsem mluvil o tom, jak jakoby, když takhle někdo umře, tak jakoby je tam absurdní až hledání toho viníka, nebo jakoby je to zbytečný, jo. Teď to možná k tomu hodím nějaký druhý pohled právě k tomuhle hledání viníka. Jakoby z takového světského hlediska, světského jako právního a takového toho reálného denního života, tak jako ten viník se asi dá hledat, jako co se týče nějakých soudů a já nevím čeho. Ale jakoby když si to vemu, já to myslel v tom videu a furt si to myslím tak teď samozřejmě, že se to netýká, jako že to je, nemusím řešit, nehledat viníka sám sobě. Protože to, že někdo umře, ten můj blízký, tak je to jenom vlastně otázka toho mýho vztahu k tomu, kdo umřel. A to je to, co mě jakoby ovlivňuje. To, jak já jakoby si nastavím svůj život po tom, co ten druhý člověk je pryč. A to, jakoby kdo a co způsobilo tu jeho smrt, to už je jakoby za nějakou hranou, za nějakou hranicí, která už mě vůbec nemusí zajímat, protože to vlastně to nemusí ovlivnit a neovlivňuje to, jak já o tom přemýšlím, nebo nechce, aby mě to ovlivňovalo, protože to prostě nehraje roli. Jo, hraje roli prostě ten fakt, ten jakoby totální, fatální, radikální fakt té smrti někoho blízkého, ale jakoby co je kolem toho, to už mě odvádí jen pozornost. Jo. Já bych se v každou chvíli měl soustředit jakoby sám na sebe a jakoby spíš hledět jako dovnitř do sebe a jak mě to ovlivňuje. Jo, to byl přesně ten pocit včera ráno nebo dneska ráno v noci, když jsem jakoby si četl ty zprávy a psal něco na ten Facebook, ono to tam pěkně jakoby i textově vlastně vyplynulo o té přítomnosti, že vlastně celý to, jak jsem nad tím přemýšlel, celá ta událost a celá to, co se kolem toho shrne a to, že já jsem chtěl točit nějaký video a to, že to má nějaký takový externí dopady, tak to se jakoby tak jako sevřelo dovnitř, suklo jenom zpátky ke mně. A já jsem v tu chvíli jenom jakoby přemýšlel sám o sobě a jak jakoby, co se děje ve mně v tu chvíli. Jestli to má nějakou nebo nemá nějakou roli. To je ta první myšlenka, jo. Takováhle jako neuzavřená, no, ale asi nechám to tak být. Teď mám ještě další dvě věci k tomu jen dohodím, ty už jsou takový, už ne takhle jakoby niterný, ty už jsou takový veřejný, nebo prostě ne, povrchní asi taky blbý slovo, ale prostě už asi se dá o nich mluvit líp a líp se chápat, možná najdu lepší slova. První to téma je ten moment, nebo otázka, zvykáme si už teda na ten teror? Jo, to jsem taky naznačil u toho Manchesteru a taky se to tam v té diskuzi nějak jakoby protočilo, že vlastně ten terorismus se dá chápat jako nějaká živelná katastrofa, která se prostě děje, nějaký osud, který musíme přijmout, zvyknout si na to, nebo můžeme. A takhle je nějaký názor, takový světový vizuál, jakým to funguje, že prostě na tyhle věci už si máme jako zvykat, čas se to objeví i v těch novinových článcích našich, si na to máme zvyknout a je to a přijmout to jako nějakou jakoby realitu. No ale proti tomu jsou zase hlasy těch, asi zrovna těch odpůrců, těch jakoby bojovníků proti terorismu. Ne, nesmíme si zvyknout, nesmíme prostě tuhle apatii si připustit, protože prostě jsme ve válce, kterou musíme furt aktivně jako bojovat. Ale tady bych vybídnul každýho, jo, kdo se na tohle kouká, ať si vzpomene na své pocity třeba u toho Manchesteru, kde teda to bylo jakoby mnohem dramatičtější než třeba teď, jo. Ale podle mě významově je to stejný. A teď ty pocity u tohohle. Jo, není tam nějaký už takový otupení? Jakoby nezvykáme si už teda trochu? Jo, minimálně to, co jak třeba o tom psali noviny hned po tom, co se to stalo, tak to ani nebylo nějaký rudej titulek, až později se objevil. Jo, jakoby už to je takový jako obyčejnější. A když si já zase čtu ty reakce politiků, který všichni jsou z toho strašně strápený, protože se jich teda ptají ty novináři, že jo, a všichni zase opakují ty fráze, tak už to je prostě zase znovu a podle mě ten zvyk na to, že nám to už nás to otupí, tak to není naše aktivní volba, že si řekneme, hele, musíme si na to zvyknout, ono to přijde úplně samo. Jo, jestli se to bude takhle dít jako častěji, tak už prostě člověk otupí. Jo, protože už v těch zprávách, jak budou furt stejný slova kolem toho, jak už ty diskuse se budou točit furt na stejný témata, jak to vždycky budou prostě ty islamisti a tohleto, tak už
tak už se to stává jakoby nudou tak trochu, jo, už to je stereotyp. Jo, to je, já nevím, jak ve vztahu dlouhodobým, nebo nějak dlouho v práci, jo, už se z toho stává rutina a ztrácí se z toho to prostě nějaká jako zvláštnost, takže ten zvyk, to zvyknutí si na to, není to, že si mi řekneme, hele, musíme si na to zvyknout, ono to prostě přijde samo. Mluvit o tom je spíš takový jako machrování, že jako, hele, já jsem přišel na to, jak to dělat, jo, měli bychom si zvyknout a pak se to stane, já můžu říkat, teď jsem to říkal, ale ono to vůbec o tom ani třeba mluvit, prostě se to stane tak jako tak. Tak a poslední věc, co mě k tomu napadla, ale co mě k tomu, nebo co mě pobavila hodně, když jsem právě na YouTube hledal teda něco o tom a v angličtině hlavně zajímalo mě i, jestli se tam už tu noc vznikaly nějaký videa. Našel jsem hustý video, dám z něj tady ukázku. When you take a look at the 2016 Bilderberg conference, it was from the 9th to the 12th of June, okay? And this was in Dresden, Germany. Now, what took place during that period of time? The Orlando attacks, right? Orlando took place on June 12th, and we obviously investigated that. It was a complete fraud, like the entire war on terror is a fraud. Yeah, the London Bridge Westminster attack was also a fraud, and we've investigated that and blew that thing wide open. So it'll be interesting to see what comes from this. I'm willing to bet they're going to say it's ISIS related and they find the guy's passport. To je prostě úplně taková část té mediální sféry, to je ta konspirační sféra, fakt jakoby ta taková rovina těch médií, kde prostě ty lidi úplně myslejí úplně obráceně. Jo. To je video, jak bylo vidět o tom, že tenhle ten útok, že to je vymyšlený, že to je hoax. Jo, hoax to je oblíbený slovo prostě sluníčkářů, který vyvracejí prostě ty konspirační teorie, ale tady to naopak tyhle ty lidi používají, že to prostě je vymyšlený, že se to nestalo. Stejně tak, jako se nestal útok v Manchesteru, jo? Stejně tak, jako se nestaly jiný útoky. A stejně tak, jako válka proti teroru je prostě vymyšlený. A stejně tak neexistuje ISIS. A ty islamisti prostě nejsou, je to jenom prostě mediální nástroj, je to spolčení celý týhletý iluminátní, konglomerátní prostě skupiny nějakých prostě těchhletěch ovládačů světa, který nás takhle médiama ovlivňujou a ovládají a vnucují nám nějaký informace kvůli tomu, aby nás mohli ovládat, aby nám mohli říct, teď je prostě výjimečný stav, teďka vás tady budeme kontrolovat, teďka budeme, já nevím, napíchávat internet, teďka budeme instalovat bezpečnostní kamery, jo, a že to je prostě všechno výmysl, jo, takže já jsem tam to psal jako pak komentář, úplně jakoby prostě jak může takovýhle video vůbec jako existovat, jo, že mě to prostě fakt úplně otevřelo oči, tom, jak extrémně převrácený může být pohled jakoby těch lidí, kteří jakoby frčejí na těch konspiracích. Jak je to úplně úplně už jako bláznivý, že jo? Takhle tímhle způsobem přemýšlejí prostě schizofrenici třeba, jo? Znal jsem takhle jednoho, který prostě úplně žije ve svém fantazijním světě, kde funguje úplně jiný fyzikální zákony. A prostě věří úplně nějaký vysněný jakoby realitě. A to je pro něj jako absolutní pravda. A to video, který tam je, tak má i nějaký zlídnutí a jsou tam lidi komentáře, který prostě jakoby tomu dávají za pravdu, že jo. Já to nechápu, já nevím, nechápu, na tom není co nechápat ani chápat, to je prostě jakoby stav, já nedivím se tomu vůbec, jo, to je prostě to, co každý člověk považuje za nějakou realitu, za to, co je prostě skutečnost, taková ta pravdivá skutečnost. Tak to je jenom prostě ta subjektivní skutečnost v té hlavě, jo. To, jak tu realitu já vnímám, tak to je jenom jakoby přes ten filtr mýho mozku, jak to ke mně jde, jo. Každý jiný člověk má tu realitu trošku jinak posunutou. Samozřejmě funguje nějaká objektivnost, zřejmě existuje nějaká shoda taková, že ty věci jsou tak nějak stejný, ale prostě hlavně ty významy a ty třeba zpracování informací, a třeba právě přes internet, přes média, kde to je takový všechno oddělený, kde já vnímám nějakou událost přes psaný text a přes fotky a tak. Jo, není to nějaký přímý vjem, přímý nějaký fyzikální, objektivní vjem z reálného světa, ale to spíš něco takového informačního. Tak tam ta realita se může úplně pokroutit a může vypadat úplně pravzvláštně. No. Ani jeden z těch bodů, co jsem říkal, tak není to nějaký, jakoby, nějaký závěr, který by z toho šel udělat, jo. Prostě
Možná to, že to právě to otupení a to, že se na to zvykáme. To je asi takový to, co z toho vyčnívá. Jo, protože i já, když nad tím přemýšlím, tak mě to jen pomáhá nějak upřesňovat nějaké svoje už starší myšlenky. Tak to tady zdívat, to jsem ani nevěděl. To zvláštní místo. Ne? Pomáhá mi to nějak utřídit myšlenky, ale jako to je tak všechno, ale mě to stačí, jo? Já prostě nepotřebuju, aby ta událost měla na mě nějaký větší vliv. Já si to jenom chci stáhnout v sobě a nějak vlastně nad tím zapřemýšlet a případně to takhle jakoby vyplivnout, vyblejt takhle do videa, no, až takhle ošklivě to řeknu. Jo, protože prostě bychom spíš měli všichni zůstat ve svých hlavách a ani nekoukat prostě na to YouTube. Jo, já taky teď tady sedím v autě a mluvím do telefonu a jako, jo, je to jenom pro mě vlastně, ale to, že to pak někde vyvěsím, tak už se to netýká vlastně mě. Tak jo, to by bylo všechno. Chtěl jsem točit jiný video, už jsem ho trochu i spoiloval na Facebooku, nějaký nový úplně tip, ale protože jsem to chtěl točit venku a jak se prostě zkazilo počasí, tak to stejně nevyšlo a pak se stál ten Londýn, takže takhle zase cestičkama se to doplnilo až tomuhle videu. Ale to, co jsem plánoval, tak to určitě dopadne. Akorát to budu muset nějak splechtit nějakým jiným způsobem. Tak jo, pokud se vám tyhle moje úvahy na tohle téma nějakým způsobem líbily, jo, jestli se na tom dá něco líbit, tak mě to lajkněte. Pokud vám tyhle řeči vadí, tak dislike a klidně pojďme komentovat. Jo. Uvidíme si, jestli se tam zase objeví nějaký přesvědčovač, který mě bude chtít o něčem přesvědčit a pak radši se zdekuje z té diskuze jako minule. A to by bylo všechno, no. Takže se mějte a zítra jdem zase do práce, takže uvidíme, co bude. Čau.